Vlaky tudy už jen projíždějí. Schátralé pražské nádraží Bubeneč neslouží lidem už čtvrtým rokem. To by se ale teď mohlo změnit. Jsme dostali nabídku od Českých drah na to, abychom odkoupili dva pozemky v této lokalitě. A na těch pozemcích se vlastně nachází i budova nádraží Bubenči. Hlavní město má zaplatit Českým drahám 14 milionů korun. Jsme tuto nabídku přijali a máme dohodu s městskou částí Praha, že budeme ve spolupráci s ní řešit celou tu budoucnost. Vedení hlavního města chce s rekonstrukcí drážní budovy začít ještě v letošním roce. Provozovat by ji po skončení oprav mohla městská část Praha 6. Ta už k budoucímu využití objektu uspořádala anketu. Té se zúčastnilo 800 lidí, převážně z okolí nádraží. Ty výsledky hovoří celkem jednoznačně. Největší zájem je tam o kavárnu nebo restauraci s kulturním provozem. To druhé, co vyšlo, bylo komunitní centrum. A to třetí, co bylo sportovní funkce. Představte si pod tím třeba půjčovnu kolečkových bruslí. Já jsem sportovec, běhám, skáču vodákem, takže nejvíc by se mi asi líbilo, kdyby tam byl nějaký sportovní stánek. Pro mě bylo ideální Bubenecké nádraží, kdyby fungovalo nějak, jakoby, že by se tam dělali nějaké kulturní věci. Třeba divadlo nebo koncerty. Já bych preferovala sportoviště. Radnice Prahy 6 počítá s tím, že po odkoupení získá budovu do své správy. Poté chce vypsat výběrové řízení na provozovatele objektu. Jestli nemovitost magistrát Praze 6 nakonec svěří, ale zatím není jasné. Natálie Forsterová, Televize Praha.